ke dvěma gólům. Před zápasem tady říkali, kolik milníků si v poslední době překonal. 400 utkání, 100 gólů, 100 asistencí. Je vidět, že nemáš dost. No tak o těch milníkách jsem moc nevěděl. Vím, že před sezónou někdo říkal, že musím dát 15 gólů, ani mám 100, ale o těch dalších jsem moc ani nevěděl. Ale nebylo to úplně ideální, ty výkony samozřejmě odejme poslední dobou a jsem za to rád, že tam teďkom napadalo a pomohl jsem týmu. Dnešní vítězstvím s největší pravděpodobností si zajistíte postup do předkola. Ty osobně si z toho ale odnesl ještě i s takovým dárečkem navíc. Jo, jak jsem koukal na výsledky, tak myslím, že nám to hraje do karet, takže doufám, že to dopadne. A ve třetí třetině jsem dostal pukem vlastně od nějakého obránce tam, to hodil mi to do pusy, takže dva stehy a v pohodě. Dobrý, pro mě to všechno. Jo, děkuji. Patriku, dneska to bylo dlouho takový hrozně vyrovnaný, vlastně zlomilo se to až v třetině. Určitě, bylo to strašně vyrovnané utkání dneska, ty síly samozřejmě ubývají, jak je to jeho dost teďkom a hraje se, je to pro nás to playoff už dlouho, že jo, hrajeme o všechno a já jsem rád, že jsme to dneska urvali, výborně jsme to odbojovali, vyblokovali střely, vyházeli z pásma a to teď už ten hokej jiný nebude. Dva góly si dal, samozřejmě to se člověk asi cítí dobře, když se vyhraje 2-1, dá dva góly. Určitě mi to pomůže v sebevědomí, ale důležité je to vítězství, protože, jak říkám, hráli jsme tady o všechno dneska zase a urvali jsme to, takže super. Vy jste si říkali, proč jsi nešel na ten nájezd? Zrovna jsem dostal pukem do toho, takže jsem vlastně se ošetřoval a Gio ty nájezdy jezdí výborně, dává góly, takže... A jinak byste ho jel? To je otázka na trenéry, to nevím. Máte teda, už to vypadá, postup do předkola playoff, to si chtěl, oni si byl hodně smutný, že to nevyšlo, si pamatuju. Určitě, teďkom to taky nevypadalo, že jo, trapili jsme se, ale já jsem strašně rád, že jsme tady pro ty lidi to udělali a konečně uvidí zase po roce playoff nebo předkolo playoff, dá se říct. A vlastně byl tam strašáký baráž, to jsi asi rád, že ty poslední dva zápasy jako už je pryč. Samozřejmě, tak před tím zápasem z Boleslavy, tam jsme byli na bod na dva a to je strašně nepříjemné na hlavu, na tu psychiku a strašně důležitý zápas z Boleslavy jsme zvládli. Odbojovali jsme to, golmana strašně podržel dva zápasy teďkom, takže za mě spokojenost. Jak ty se těšíš teda na playoff, že jo, protože v Litvínově ZOO nezažil? První rok myslím, no, první rok jsme hráli s Hradcem předkolo, bylo 0-3 jsme prohráli. Byla těžká série, ale doufám, že ty favority trošku potrápíme víc letos a třeba doufám, že postoupíme. A je to i o tom, že teď nemáte co ztratit, že de facto jste fakt celou sezónu se nebo ten závěr klepali potom? Samozřejmě, tak určitě nás nikdo nebude pasovat do role favorita. Záleží taky na koho narazíme, že jo, ještě ta bude asi nějak se tam šachovat, ale uvidíme. Těším se určitě na playoff, proto se hraje celá základní část, aby se zahrálo playoff, že jo. A ty poslední zápasy se ti daří, takže čím toho, že tam jsme takový horší období, ale prý to bylo i kvůli zdraví. A teď poslední zápasy se ti... No tak si bylo to jedno s druhým, nejsem úplně 100%, ale tak to mě neomlouvá, ale určitě ty výkony nebyly dobré ode mě a já jsem aspoň rád, že teďkom ke konci sezóny jsem tomu týmu nějakým způsobem pomohl. A samozřejmě píše se Švédsko a to dá se k tomu něco říct, jakože byste se chtěli aspoň loučit nějak hezky? Se k tomu asi nemůžu moc vyjadřovat, jako teďkom. Nejde to ještě. Tak něco se píše a těžko říct, odkud mají informaci. Ještě nic nevyšlo oficiálně, takže... Co vás dovedlo teda do toho předkola? Tak já myslím, že jsme všichni tahali za jeden trovat teďkom ty poslední zápasy. Prostě jsme bojovali jeden za druhého, měli jsme dobrý pohyb, i když dneska už ke konci jsme fakt tahali nohy a trošku pozadí nás začala tlačit, ale prostě tou houževnatostí, tou vůli jsme to dokázali dneska a klobouk dolů před celým týmem. Jak to bylo psychicky náročný? Tak bylo to samozřejmě, když vidí, je tam ten strach z té baráže je obrovský, že jo, těch 42 dnů trénovat, potom dalších 14-15 dnů se hraje, hrozně těžké a to nám asi nejvíc šlo, ať se tomu vyhnem, že jo, a teďkom to je takový bonus, že jsme se dostali, doufám teda, že do předkola, jestli to je pravda a určitě jsem rád za to. A může vás to nějak uvolnit, rozvázat nohy a ten výkon bude třeba nějaký takový odlehčenější? Tak playoff bude určitě o bojovnosti, že jo, uvidíme, doufám, že se dostaneme do té naší lehkosti, zase to nás dobí, ale za mě jsou důležité vítězství, jako to je jedno, jak hrajeme, jestli budeme vyhrávat, tak ten hokej může vypadat jakkoliv.
Co říkáte na tu podporu fanoušků dneska po dlouhý době, taková děkovačka, jak jste si to užil? Je to super, jsem strašně rád za ty lidi tady, že konečně z toho hokeje mají trošku radost, protože poslední měsíce vlastně jsme se taky trapili a ty porážky jsou pro ně těžké tady doma. Chápu, že jsou nároční a nepředvádějí jsme dobré výkony, takže teď to je, jsem strašně rád, že jsme pro ty lidi tady něco dokázali a jsme to předkolo. Vy jste zmínil to vaše slabší období, teď se vám zase daří, nakolik tomu pomohl třeba návrat Šimona Stránského do sestavy, že Karel Mejnek, když chyběl, tak o tom hodně mluvil, že je to váš jeden klíčový hráč. Určitě, tak Šimon je určitě jeden z našich klíčových hráčů, silný na puku, má obrovský přehled a hlavně my se my o sobě víme na ledě, on mě dokáže najít v těch prostorách a určitě mi to pomůže, že jo, když já jsem se trápil, tak samozřejmě mi taky chyběl.